Teplotní výkyvy i mrazy, faktory, které v zimě nejen v Praze způsobují havárie vodovodního potrubí, dokazují to i tyto záběry z minulého roku, kdy kvůli počasí prasklo potrubí přímo pod pražskou magistrálou. Bohužel samozřejmě jako havárie nemůžeme 100% vyloučit, ale do pražské vodovodní sítě se investují obrovské prostředky. My například v letošním roce na nájemném zaplatíme 2,4 miliardy korun, to vše půjde do investice na pražskou vodohospodářskou síť. Další téměř miliardu korun pražské vodovody a kanalizace vynaloží v letošním roce na opravy a údržby sítě. V nejhorší období nás bude čekat ve chvíli, kdy ty mrazy poleví a začne ta půda se hýbat, pak je to povodovní prostředí ohroženo nejvíce. Co můžou udělat odběratelé, tak ty by si měli v těch mrazech ochránit svoje vodoměry, tak aby jim nepotraskali. Stav vodovodního potrubí chce dlouhodobě zlepšit i hlavní město. Letos proto magistrát vyčlenil rekordní částku na jeho opravy. Počítáme, že by PVS, což je 100% dceřiná společnost města, měla do rekonstrukce vodovodů a kanalizací dát více než 2 miliardy 400 milionů korun, což je podle mě historický rekord. Desítky kilometrů vodohospodářské infrastruktury byly v Praze položeny ve 20. a 30. letech. Paradoxně je ale tato síť kvalitnější než ta, která vznikla až později. My nejhorší potrubí, které tady máme, je ze 70. let 20. století a je to z nekvalitní polské litiny, to je největší problém. Opravy vodovodního potrubí za víc než 2 miliardy korun chce vedení magistrátu zahájit letos na jaře. Natálie Forsterová, Televize Praha.